přerušíš. Už to bolí. U nás taky? Ne, myslím jako v Liberci, jako u nás, v kraji. A to bude jako kamená, tak jo, tam celá Jo, už mířej za ptáčky. ale tam v Liberci bude kamená. Tak si prosím tě kejchni. Já bych rád. To máme za sebou. Pošimuje ho v nose. To se nepomůže. A holky neubližujte si se. Ale jako ona je taková poddanější, ta větší. To je divný. Ona Takže je tohle... i bojácnější. Ona když něco, tak se víc bál. Když se něco děje, tak rychleji strhá, jako jo. A malá se spíš přikrčí. No, jsou různě, to je poznat, jaký, že jsou jiný, že jo, to je hnedka. Nekousej po ní. Pojď sem. Číká Lisa, co tě dráždí? Kytky, kočky? Já nevím. Že ty kýcháš, když jsme doma, Poprvé jsem venku a teďka teda jsem to chytil pěkně. No, tak jasně, tráva, že jo, tady všechno kvete různě. No, tam má vedle posekáno, že jo? No, a včera sekali, takže a my jsme sekali Pavla včera taky, takže to je Já čistý, jsem to ta viděl, tráva, no. Takže to není zase chvíli. Ty říkáš, doteďka si plně studoval, jo? Tak teď jsi venku. Chvíli. Při chvíli jsi studoval, nebo chvíli jsi venku? Ježiši, holky. Jsem venku. Ale oni už si zvykli na mý kašlání, to taky nejdřív báli. No, ty Jackie, no. Jackie, no. Mně se líbí, jak má podbarvený očička, hlavně Jackie, to vypadá, že je má namalovaný černě. A zase bytka. No jo. Bytka. To jo, když jsou v pohodě, tak se bytkujou většinou na honěj. No, to bude video. Jak nám tam pije na komíně.